Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu druhého ze hry Hogwarts Legacy. A já jsem tady měl Jonase Andrese. Docela podobný, ale Jonas Andres byl ten, se kterým jsem se vlastně dostal nejdál. To je naše postava. Tak, minule mi to padlo, ale v zásadě jsem nikam dál nedošel, protože jsem si toho všiml, co jsem se vrátil ze záchoda, že jsem takhle spadlý. Takže tady někde v těch místech jsem končil se streamem minulý den, to znamená pár dní zpátky. A jestli to pamatuju dobře, měl bych jít ještě na 1 hodinu. A to je teda sem. Ale u toho budu hledat ještě vedlejší úkoly, jestli náhodou nějaký nenajdu. Takže tady... Co to je? Tady válíš na schodech? OK. A teď jsem zúčastnit hodiny obrany proti černé magii, takže musím jít minimap, kam mě vede. A tudy jsem asi už šel. Tady jsou věci, které neodemknu, protože na to ještě nemám naučený potřebný kouzla. To je asi nějaký obraz. Lumos. Revelio. Tak, tady je obraz a na to Handy potřebuju... resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Kdo to sakra mluví? Kdo bude mluvit ten obraz? Tak jo, tak asi nedostanu zadaný vedlejší úkol. Počkej, to jsou latexové plamínky. Ty se používají přes mapu, že? Ale už jsem teda těsně u toho teďko, takže... To není teda mechanika na kouzlo, ale... Ale tak svojí plamínky, to mi taky mohlo dojít. Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso!
Now, let's try something a little larger. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Tak, já si to nemůžu teda předat na jiný bák. Now, well done. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. This should be easy. Protego. Protego. Okay, so Levioso. What are you doing up there? good ball. I know. You're good. How perceptive. Remember the lesson. Levioso is quite effective in concert with other spells. Protego. Lucky. Nothing lucky about it. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. I do Levioso lively students. Nearly all of my students are this way. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you.
I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Revelio. Takže příručka. Jo, já si vyberu quest, který chci dělat teda, jasně. No, tak tuhle ten. Ne, počkej. Ukaž mi to na mapě. Vedou mi k tomu nějaký plamínky. Tam žádný nevidím teďko. Tak to musí být pěšky. A možná nastavení úkoly. Ne, počkej, já tady budu mít vybavení. Inventář. No, já jsem si přehodil ty skilly, ale to asi nechám na potom. Tak teda jdu za profesorkou Weasleyovou. Takže kudy? Na schodiště. Čau, Vervaku. Máš se? What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They Co se děje? I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. To se prostě občas stane. A jestli chceš, tak k večeru si o tom můžeme pokecat, to budu hrát Eurotrap. Teďko se potřebuji soustředit právě na ten příběh tady, víš. Nevím, budeš večer nebo k večeru nějak tady? Že bychom hodili pokec takhle přes stream? Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior.
A nevím, jestli multiplayer. Podle toho, jestli bych chtěl ještě někdo další, ale většinou jezdím s normální singlovkou. Ale to bychom si když tak řekli dopředu. Nebo není problém jako zapnout multiplayer, jestli chceš, tak klidně multiplayer můžeme udělat jako nějaký konvoj ve dvou, nebo klidně i další lidi se můžou přidat. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivanders in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Dobře, tak multiplayer není problém. Jo, já s nima teda popravdě řečeno ještě jako úplně čas netrávím, jo, ale... Ty vole... I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Pěkný 2 roky a jste spolu dneska. Dobrý. Takže počkat. Aha. Nemáš tam nic, co? Vykřičník? How nice to see you, my young friend. Mělo by to fungovat furt, mám to, myslím si, nastavený jako na pořád. Kočička. A po každý má jinou barvu. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor.
Revelio. Accio. Got it. Revelio. A flying page must be around here somewhere. Accio. Brilliant. I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Tak počkat, asi měl zmáčknout F-ko. Má F-ko. Aha, to nechápu. Zajímavý. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Reparo. Revelio. Reparo. Accio. Lumos. Levioso. Revelio. Revelio. No, tak teda tohle mám hotový. Teď se podívám stranou za další úkoly. Sbírky, inventář, vybavení, úkoly tady. Vítej v Brdavicích. Profesorka vyzvá mě zříká návštěvu nedaleké vesnice Prasinky, aby si nahradil ztracený zásoby. Ale by schopný navigovat se jednotlivým obchodům pomocí svým mapy, cestou mi bude dělat společnost na ty. Teď se setkám obchodu do Bradavice, jasně. To bych si možná nechal, tyjo, na to, na příště, prasenky celý. Takže teď bych ještě udělal tohle. Skřížené hůlky, nějaký souboj se naučit a trošku se zdokonalit souboje. Se jenom podívám, že mi to skutečně naviguje tam, kam chci. To bylo, to je úplně takhle přes celý ty Bradavice, jo. Tak tím aspoň objevím další plamínky. Revelio. Já tam už mám plamínek. Only a new student. That's ridiculous.
Revelio. Teď jsem se dostal do asi jiný koleje, nebo do jiný části hradu. Zámek úrovně. Oh, not again! Here I've come from the toilet bowl where she said I could Revelio. swim. You fancy a mole? As long as we're only one time. Zde to muset prolezat víckrát určitě, tenhle ten hrad, právě protože teď se na spoustu míst nedostanu. Glad you could make it. Lucan's just over there. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. Levioso. Accio. Reparo. There goes my way. Jo, počkej, reparo tam dostanu. Bingo. Reparo. Levioso. Možná bych ho nemusel opravovat. Come on. Expulso. Levioso. That looks painful. Care to try another round? Jasně. Yes. Don't count me out yet. Brilliant! Levioso. Protego. Lumos. Aha. Levioso. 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 Protego. Lumos.
Levioso! Act like a winner! Levioso! What to do? OK. Nevím, jak jsem to udělal, ale dobrý. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first Crossed Wands victory. Well fought. Hope to see you back here again. Takže, počkej, vítej v Bradavicích, jasně. Tam se měl dostat, ale hlavně abych tady měl vidět ty plamínky, ne nikde. Počkej. Jo, takže takhle funguje cestování letech sousytí po Bradavicích. Skvělý. Revelio. Tady nemám jenom nějaký základní interakce. Ale já jsem chtěl vidět, kde si můžu nastavovat skilly. Počkej, to bude někde tady. Možná úroveň? Ne. Sbírky, výzvy, nastavení, pošta, úkoly, mapa. Ne, tak tady nevím, jak jsem nastavil skilly, což je sám. To bych chtěl zjistit, taky no nikdy. Teďko ale mám jít na nádvoří, ale další stránka. Lumos. Revelio. Asi na to ještě nemám level, na tuhleto. Nic jiného to není. Zajímavý.
Mhm. Jeden, dva, tři. Jo, tak třeba to není. To jsem myslel, že by mohlo být. Jo, to by mělo být ono tamto. Je, tohle zkusím. Revelio. Takhle. Tu kým si dávají skilly. Tak já možná... change level susem. Accio. Asi bych tam čekal nějakou myšlenku. Jakože ke každému zvířeti bude přiřazený nějaký číslo a ono se má počítat. Tady to jde pěkně postupně, takže já to můžu vlastně, on to tak moc není. Ale to je taky zajímavý, počkat. Ne, vůbec nevím, o co jde. Revelio. Nebo aspoň něco z toho svítilo víc, něco méně, tyjo. No, nějak nevím, jak k tomu přiřadit nějakou tu bystu, nebo nějaký ten portrét toho živočicha. Podle čeho se chytit. Se můžu podívat, jestli náhodou v té kronice něco nebude. Výzvy, no, to asi v úkolech ne. Můžeš mi to napsat třeba. Možná to bude ve sbírkách. Já právě do prasenky si chci nechat na příště. No, tak povídej. Jo, ale já jsem právě... Já nevím, myslíš tohle? Tam budeš mít trošku se zpožděním asi. Jo. No já jsem nějaký list tady jakoby sebral, ale nevím, kam jste mi uložil. V dokumentech, poznámkách, ne, v poznámkách nemám nic, hele. Jsou zdroje, poznámky, předměty pro úkoly a zvířata. Počkej, tady mám něco novýho. Ne, to je něco na Revelio, to ne. No dobrý, tak já jdu hledat a sbírat. Jo, zatím díky moc, hele. Čau čau. Tak, dostal jsem inside info, že mám hledat ještě nějakou knížku. Tady pod schodama. Každopádně... Jokerko, ahoj. Jo, jak jsem dal to? Jak jsem dal češtinu? Jo, prosím tě. Přihlásil jsem se na Discord do serveru komunitní překlady, ale tady si objevím tohle. A oni vlastně mají i stránky, ze kterých se to dá stáhnout. Ale počkej, tam je nějaká stránka. Počkat, stránka přírodky čar a kouzel.
Socha Prokopa podlezlého. Ale já si rychlosky podívám sem na internet a pošlu ti sem normální odkaz. Je to komunitní překlady CZ, mám takový dojem. Ne, takže jenom komunitní překlady zkusím takhle. Jo, tak ono to je ORG. No hele, jak je to, střelím sem do chatu a tady si najdeš přímo tu hru Hogwarts Legacy, tam je i návod, jak to stáhnout a nainstalovat. Čas od času se to updateuje, ale upozorňuji dopředu, že je to jakoby za ženskou postavu napsaný. Ale tam nahoře je taky něco. Jo, počkej, takže sem dám tu, já si to vidím zpátky, jak tam vidím ty dva otazníky, že vím, že sem si dávají dva otazníky. Není vůbec zač. Jinak jsem úplně na začátku tady, jsem asi 3. hodinu teprve hraju, takže zatím se tak nějak seznamuji s těmi mechanikama. Teď teda hledám nějakou knížku nebo kus papíru, který by tady někde měl být, pod schodama teda, abych mohl otevřít. Pod střechou. Tady jako myslíš? Nebo vejš? Hele, tamhle. Ale to jsou nějaký stránky čar a kouzel, to se mi úplně asi nepřidalo nikam, nebo? Inventář, dokumenty, ne. Jiná lokace, jo? Já jsem teda ve špatné lokaci, aha. No já jsem byl vlastně tyko původně na odchodu z hradu. Do prasinek. Revelio. A dokážu tu truhlu otevřít teďko, protože já mám ještě fakt hrozně malý level. A většina truhel, co jsem zatím našel, no vlastně všechny, co jsem zatím našel a objevil, tak ani jedna z nich mi nešla tady v Bradavicích otevřít. Tak uvidíme. Se na to jdu podívat. Ještě si to, ale ještě se budu trošku kochat tady tou krajinou těch historických Bradavic. Já mám zaplý světlo na mobilu. Tady jsem viděl plamínek. Tak mrknu k ty velký síni. Tak počkat. Velký sál, to bude ono zřejmě, to je tady. Aha, tak já tam nemám poblíž nic, jo. Nejbližší mám teda tady. Tohle mi vypadá povědomě. Tak, tady ukaž tu truhlu. Ještě, jasně. To je zatím. Aha, dobře. Dobře, tady bylo 30 zlaťáků, ale stejně nejsem tam, kde chci být. Já chci být v té velké síni, že jo? To znamená, že asi jak jsem. A... já se tam budu muset nějak dostat. To taky vím, že stačí jít rovně, uvidím, kam dojdu. Jo, ten bych měl mít aktivovaný.
pod schodama, že? Pod střechou, ne, pod střechou, takže někam nahoru. Tady je další. Ty bylo kolik jich tady je takovýchhle zavřených dveří. Výborně. Plamínek, schodišťová věž. A teď jsem nahoře úplně, takže to taky není ono. No, co si pamatuju, tak tam je normální návod v tom. Počkej, já se podívám, jestli to ještě mám ve stažených souborech. Asi už, jo, mám to ve stažených souborech. Je tam postup instalace TXT, to musíš rozbalit a vlastně ten soubor, ten .pak vlastně nakopíruješ do složky tady, kde máš nainstalovanou tu hru. Máš to přes Steam, nebo to nemáš přes Steam? To nechám otevřený tady bokem. Pokud to máš přes Steam, tak ta hra je, myslím si, že v Commons a Steam Up. Tak já jsem se ještě nedostal. Epic, tak to nevím, kam ukládá Epic hry, ale nějak by se s tou měl dostat. Musíš zjistit, kde to máš uložený a nainstalovaný tu hru a potom do té složky v té hře máš vlastně složku Hogwarts Legacy, pak máš Phoenix, Content Pack a tam to vlastně jakoby nahradíš tím ostatním. Mělo by to jít. Jo, tak je tak super, v tom případě bych přesně kam to nakopírovat a seš v pohodě. Každopádně já asi se portnu na začátek sem někam. Tady žádný plamínek není. Rádu hoří, takže tam si ještě udělám cestu. Teď je otázka, co z toho bylo lepší, já myslím, že tady. No, stáhl si ten soubor, ne? Ten zazipovaný. V tom zazipovaném souboru, v té složce zazipovaný byly vlastně dvě. Ježišmarja, co to tady mám? Jo, v tom, nic ukládat nechci teďko, tohle si mu zavřít. Byl tam. No, já se teď chci projít jakoby k východu a tam to ukončím, protože příště chci právě do těch prasinek a tam už to mám zadaný. A teď ještě chci poradit tady na tu češtinu. V tom zazipovaném souboru jsou dva soubory. To je jako taková složka. A jedno z těch se jmenuje postup instalace a ten druhý je ten soubor, který obsahuje tu češtinu. Máš to taky tak? Tak, já si tady hodím sledovat úkol. Off on another adventure, are we? Ty, kdo to tady mluví? To budou ty bysty, podle mě. Takže tady přes zahrádku. Mám tam ta hieroglyfy, nebo otevřel si ten druhý soubor. A nebo se ti to možná špatně stálo, tak to zkus stáhnout znova. Revelio. Relieved to finally have an answer as to why that portrait was empty. I should like to retire to a small house. Oba máš stejný.
No, jak říkám, já jsem stáhnul tohle a to jsem asi nepůjdu nakopírovat, předpokládám. Ani ten jeden soubor. Nevím, tak to možná zkus stáhnout znova, třeba v tom máš nějakou chybu. Protože... A nebo ještě mi napadá, jestli to třeba neotevíráš, nerozbaluješ v nějakém programu, který to nedokáže správně dekodovat. Revelio. Třeba Total Commander to zvládne, i když mě to otevřeli normálně Windowsy, jo. Pozor, tady něco bylo. Tak jo, tak tady je na ty. A s tou se vydáme do prasinek příště. Já to teda prolezu zatím tady, co tu je. Nádvoří, hele, výborně. Tak, zámek, přes který se nedostanu. Truhla, to bych možná mohl zvládnout, dobrý. Stříbrné brýle, pěkně. Tam taky něco bylo. Jo. Revelio. Accio. Revelio. Ty vole. Accio. Revelio. Hello, looking for me? No, ještě ne, ještě tě nehledáme. Tak paráda, vypadá to, že další úkol. Revelio. Tak to tady jenom prolezu. Ale truhlička. Žihadlový rukavice. Revelio. Reparo. Lumos. Revelio. Tak do téhle truhly se asi nedostanu. Tady nic není. Vypadá to, že ne. Lumos. Tak a já už jsem tady připravený na příští díl prakticky, takže já se rozloučím. A plán na dnešní streamování je teda ještě Euro Truck Simulator 2 někdy k večeru.
Cílem bude udělat event a dojet 2,5 tisíce kilometrů. A na hru Hogwarts Legacy se budu těšit zase příště, což bude možná zítra. A to je v plánu jet do těch prasinek a tam si nakoupit věci potřebné k výuce a hlavně získat první mojí osobní kouzelnou hůlku. Takže já se rozloučím, děkuju za sledování a budu se těšit zase příště. Mějte se hezky a ahoj.